Heureka! Bejček 11 vás opět zdraví u další herní série Assassin's Creed Unity. No tak dneska zkusíme udělat to, co se nám včera nedařilo na koncu. To bude náš plán a jakmile to doděláme, tak opět náš plán. Dáme si další online misi, která nám chybí, a pokud zbyde i trošku času, tak dáme si i vedlejší mise, buď Nostradamo a tajemství, nebo vyšetřování, to už si vyberu podle svého gusta. Každopádně doufám, že tohleto zvládnem rychle, ne jak minule. Včera se nám moze už nedařilo pak ke koncu. Pak když jsme to už mohli dodělat, tak se nám to zaseklo a to už je naštvalo, jako, takže jdeme na to. A budeme postupovat klasicky, jako vždycky, jako... Sejmu si ty ostřelovače, šmejcký. Občas mě ten Arno neposlouchá. Takhle se hraje na schovanou, chlapče. Christ! Hottie there! That's no good! Got you! There you are! Chlapče. Étrange,
vězni, já chci to chtěl být k tomu davu. Chercher à passer si inaperçu. Je suis en train d'exécuter une mission secrète. Je ne te donne rien. Nectar, babe. Tiens, étrange. Tac, tac, tac. Regarde-moi tout vrai, je dois. Už jde. Do prkínka. Tak teď mě přechcel. Come to help. The door? Just let us out. We won't tell anyone. Not here, you don't. Not a problem. Let us go. Já doufám, že se mi to zase nesekne, že tam nebude nějaký bug. Jde. Tak padni a tě můžu okrást. Výborně, vypadá to, že to zvládnu. Oh,
ještě se postarat do jednoho. Tak. Jde se na to. What's this then? I believe it's called a rescue. Why? Because being a thick-headed man-mountain while doing little enough for your long-term prospects is not actually a capital offense. Huh? Just stay back and let me go first. Next! Let's go. Don't I know you, boy? I doubt Slap it. Slap him in. Come. Musím zvolit jiný plán. Tady tohle to mi zabere trochu času teda. Takže. Pokupíme si zásobu léků. I'll ram my blade so far down your throat, you'll shave your ass every time you sit. Dopojíme si všechno úplně. Tak, jdeme na to, už jsem se fakt naštval. Thank you.
kill. Pouring food is no different than stealing it from the mouths of babes. Justice must be done. Justice, prompt, severe, and inflexible. Bring out the condemned. Nejde. Liberty has no. Plán, jak udělat tu závěrečnou bitvu. Cherchez à voler quelqu'un? To mě štve, že to spojení bylo přerušeno. To help. The door? One of the guards has a key. Not sure which. Not a problem. Fight
No pojď. Tak jo, jdem na to. Ještě nás lékarní, že to by mělo stačit. What's this then? I believe it's called a rescue. Why? Because being a thick-headed man-mountain, while doing little enough for your long-term prospects, is not actually a capital offense. Huh? Just stay back and let me go first. Next! Let's go. Don't I know you, boy? I doubt it. No, no, I do. You're the town drunk. I'm... Get over here! I'll finish it quick! You missed... You missed... Konečně, dámy a pánové, konečně jsme to udělali. Tak fish nejde. Jo. Fired. But why? Because, Monsieur Latouche, your last report contained numerous errors. Sir, I triple-checked those figures. They're not in error. 10,000 livres simply vanished from His Majesty's treasury. I'm sorry, Latouche. Good day.
Monsieur Latouche. They tell me you are a tax man. Yes, sir. Good. I have need of someone like you. This parasite is plain and simple. What's that mean? It means greedy bastards skimming for themselves instead of doing their jobs. If you knew half the shit, our boss is right here. Tell me about this boss of yours. Very well. May the Father of Understanding guide you. May the Father of Understanding guide us. What would you have me do, Grandmaster? I'm placing your services at the disposal of our agent on the convention. Le Peltier? Now, Peltier has his uses, but he's not our only friend in government. Monsieur Latouche, I present to you Monsieur Maximilien de Robespierre. Monsieur, I understand Versailles is overrun with parasites. Já už jdu uniknout do vlastní šup. Paráda. A bylo to hodně těžké teda. Damn it. The was again. It's not the best time, is it? I'm on it. 2 seconds. Hey, we're closing shit. Arnaud and Germain had some kind of confrontation within the next few months. But we don't know where or how it ended. We're counting on you to find out. Got it. The portal's open. Okay. If all goes well, this is your last force migration. Huh. Yeah, and if it doesn't go so well, you could go into hippocampal shock and take your meals through an IV for the rest of your life. Let's not dwell on that, shall we? Jsem zvědavý, kam nás to to už neštve. Kam nás to zavede tentokrát? Teďka připojení k Uplay blbne nějak. Já nechci vidět, co by se stalo, kdybych to nestihl. Teď jsem jo. Tam. Opusťte hřbitov, já jsem na hřbitově. Mapa není k dispozici, výborně. This might look familiar to you. We're back in medieval Paris, late 14th century. 1324. You're outside the city walls now. I suggest you find your way back. Okay, takže Bastila. Opusťte hřbitov. Jinak úprava postavy mám 10 těch dovedností, takže můžu asi zlepším zdravíčko. Ne, na to potřebuji 12. Co boj na dálku. Boj zblízka. Poprava na zemi. Jo. Proti mě ve středověku snad doufám žanci. Templářský erb. Co to bylo? Střílení, co? Ve středověku. Juhu!
asi bojovat proti nikomu nebudu. Do pytle. To je teda moc, tak podle mě z boku. No a to se mě... Nějaká to připojení k úplně nějak blbne. Portál. To pytle, ale ne. Tak to bude sranda. Tak jdem, hod na lišku. You're nearly there. Jo, skoro. Chodičkej, mazej tu. Ne. Follow my voice. Get to the exit quickly. No, dělám to tu asi. Tak to bylo teda drsný. To bylo hodně drsný. Okay, initiate. Let's finish this. You're almost home. No, to spojení mě štve. Dneska to nějak chapruje. To spojení k tomu Uplay. Things have changed a great deal since you left Paris. A great deal to be set right. And we're no closer to finding Germain. That's not entirely true. I have a name. Who? Robespierre. Hlavní mise, tam ještě nejdem. No. Přesuneme se semka. Vražda. Rudý duch tuilerijský.
Takhle se řeší spory Roši. Pánové. Oj, to mě mrzí. To mě štve. Já si to chci přečíst, ale mi tam furt něco vyskakuje, už konečně. Žádný výmonžílek to mojí hraje. Overheard many very ghostly noises, and even the ghost speaking through that very door.
Baudouin, alone in the room, and the ghost speaking with a terrifying accent. I've heard this several times. Strašlivý přízvuk. Vyblbci to nebude dvůk. We just now heard a shot. We all ran to find out what happened. I believe it was the Red Ghost. A few nights ago, I saw the ghost myself. I turned a corner and saw him disappear right through this door. Dressed in red, with an unutterably horrific expression. My name is Legal, counselor to Director of Finance Baudouin. He locked himself in his office well over a day ago. For some weeks, he's been in a state of agitation. It's very sad that it ended this way. The legend must be true. Long ago, a Bavarian murderer was executed nearby, and his red ghost has haunted this palace to this day. Have you seen the painting? It appeared from nowhere just yesterday. Pánové, snad tomu nebudete věřit. Povídačky. Ještě mi něco uniklo, vocne. Jedna stopa. Řekni, co mi tam uniklo za stupu. Tady už nic fakt není. Tak, výborně, tady bychom byli hotoví. Další zastávka semka. Oh,
Tady vyšetřuju případ. Není to pokoj sakra už. Zajímavé. Opravdu zajímavé. Kudy jsem to přišel? Je tady. Kurva, kdyby mi to aspoň furt neukazovalo. Viděl jsem to jednou, stačí. A prší, já jsem to řekl. Zapomněl jsem si, pánové. Quelqu'un a été tué! À l'aide!
J'espère que vous avez une bonne raison d'entrer par ma fenêtre. No nic, a jelikož má nám dochází čas, tak já se s váma loučím a u příštího dílu opět naslyšenou. Lajkujte, sdílejte, odbírejte, komentujte, mějte se asasinsky.